Jsou místa, která vás zaujmou svou velikostí. A pak jsou místa, která se vás získají svou polohou. Právě se díváte na stavební pozemek o výměře 1617 metrů čtverečních v lokalitě Jesenice-Osnice. Tohle je místo, které nabízí víc než jen prostor pro stavbu. Nabízí klid, soukromí a prostředí pro váš spokojený život. V pěší vzdálenosti se nachází Průhonický park, jedinečné místo pro každodenní procházky, sport i relaxaci v zelení. Rodiny s dětmi ocení také výbornou dostupnost škol. Jen pár minut autem je základní škola z Dyměřice. Moderní škola s bohatou nabídkou školních i mimoškolních aktivit a kroužků. Nedaleko se nachází také Sunny Canadian International School, prestižní soukromá škola s širokou nabídkou více než 50 kroužků a programů českým i anglickým jazyce. Veškerou občanskou vybavenost máte navíc skvěle po ruce. Během několika minut dojedete do obchodní a zabavní zóny Česlice, která patří k největším nákupním zónám v Česku. V blízkosti se nachází také Oaks Park, špičkové golfové hřiště pro milovníky aktivního životního stylu. Do zhruba 15 minut autem se pak dostanete i do Westfield chodou, jednoho z největších a nejvyhledávanějších obchodních center v České republice. Tahle lokalita spojí klidné bydlení u přírody, výbornou dostupnost do Prahy a zázemí, které ocení celá rodina. Přijďte se přesvědčit sami, že tohle může být přesně místo, kde začne váš nový příběh.